Ahoj, já vás všechny zdravím a vítám u nového videa. Dneska se mrkneme na modelář duálníma formičkama. Já už mám hotovou manikúru i přípravu nechtu, dokonce už mám i nanesenou a vytvrzenou bázi na nechtech a budeme se soustředit na samotnou tu modeláž. Já budu používat akrygel od Lovlin v odstínu Peony, je to taková růžová se zlatýma třpitkama a budu ho teda používat s duálkama, jak jsem říkala. Já už jsem na sobě dlouho duálky nepoužívala, tak jsem si říkala, že bych vám natočila po delší době zase nějaký návod, jak vlastně ty duálky používat. Já vím, že už tady nějaký videa mám. Ale čím víc vlastně člověk používá a já ty videa už mám celkem tady starý na tom kanálu, tak tím víc tím člověk umí, takže nějaký updateovaný video se určitě hodí. Já jsem začala tím, že jsem si vybrala správnou velikost duálky, k tomu se ještě za chviličku vrátím. A teď už si beru ten akrygel a dávám ho dovnitř do té duální formičky. Já postupuju většinou tak, že si beru míň a postupně tam přidávám, abych ten hed ne neměla zbytečně moc dlouhý, nemusela ho potom zkracovat, vlastně v podstatě. To tam dám rovnou do té dílky, kterou výsledku budu chtít mít, abych tam prostě toho materiálu neměla moc, neplejtvala s tím, ale zároveň je potřeba tam mít všude dostatek na těch bočních stranách, aby bylo dost, protože to musí vlastně pokryjto celý ten nechtík hezky od strany až ke straně a taky tam nesmí chybět ty boční strany, takže vlastně celá ta duálka, celý ten vnitřek, celý ten tunílek, jakoby to účko v podstatě, tak musí být vyplněný tím polygelem. Já tady používám teda duálky ve tvaru moderní mandle nebo ruský mandle. Ve výsledku budu mít takový moderní mandličky, řekla bych moc hezký. A opět tak vidíte, postupně prostě přidávám, dokud nejsem spokojená, dokud tam nemám toho polygelu nebo akrygelů dostatek. Co se týče toho množství ještě, tak já ke kůžičce, jakoby k tomu spodku té formičky nedávám toho materiálu tolik, protože tam toho není úplně tolik potřeba a jelikož mi jdou nechtíky trošku dolů, ty ukazováčky, tak právě spíš se soustředím na to, abych měla dost materiálu na té špičce toho mýho přírodního nechtu, abych tam potom nemusela ze spoda dondavat, i když taky se stane vlastně, není to vlastně nic jako by špatného, dá se tam potom zespoda ten materiál dondat, ale snažím se, abych jako nemusela. Tady už si formičku nandavám, přikládám ji teda směrem od kůžičky jakoby ke špičce postupně a nastavím si ji, abych ji měla rovně, aby mi ten nehet hlavně neletěl dolů nebo nahoru. U těch duálních formiček se hrozně často setkávám s tím, že vidím, že ten nehet letí prostě nahoru. A já to chápu, oni ty formičky k tomu trošku svádějí, ale chce to fakt si nastavit takhle, jako to vidíte tady, protože mi to jde prostě krásně rovně a tak to má vypadat. Dám to na chviličku vytvrdit pod malou lampičku a když jsem spokojená i s tím, jak to vlastně vypadá ze spoda, není potřeba to nějak upravovat tuhle chvíli, tak to stačím do velké lampy vytvrdit. Pokračuju na prostředníčku, tady si vybírám správnou velikost. Ta velikost duálky má být vybraná tak, aby byla trochu větší než ten přírodní nehet, protože když by to pasovalo úplně na těsno, tak tam nebude dostatek místa pro ten materiál. Vlastně mezi tím přírodním nechtem a tou duálkou musí být Trochu místo právě pro ten materiál. Takže určitě vybrat větší duálku, než si myslíte, že byste třeba potřebovali. Líp se s tím i potom celkově prostě pracuje na tom nechtu, než když to pasuje opravdu natěsno. Já jsem dřív dělala tu chybu, že jsem si dávala tu duálku stejně velkou, prostě a pak jsem tam ze stran musela dodávat materiál, ale tady jsem si vybrala tu duálku správně, vzala jsem si trošku větší, aby tam bylo dost prostoru pro ten matroš a už to bylo o mnoho lepší a nemusela jsem tam ze stran dodávat už nikam nic. Duálku si teda. Zase nandám správně na ten nechtík, od kůžičky ke špičce pomalu přikládám. Když náhodou někde něco vyteče, tak určitě doporučuji to před vytvrzením setřít, ať už třeba štětečkem namočeným v klínu nebo pomerančovým dřívkem, lepší, když to tam nikde nezůstane. Za prvý už kvůli tomu, že ten matroš není dobrý, když se dotýká těch kůžiček, a za druhý ona se to potom z těch kůží strašně blbě odbrušuje, takže klidně i nechávejte kousek volný od té kůžičky. Nemusí to být úplně natěsno vedle té kůžičky. Tady už mám hotovou celou ruku, hezky všechno prodloužený ze spoda, teda to bude chtít trošku podbroušení, ale to u duálek úplně vždycky. tady už vám nechám sundání i se zvukem, protože mně to přijde takový jakoby ASMR uklidňující. Tady už mám teda sundáno, takhle ty nechty vypadají čerstvě, prostě z těch duálek, zatím jsem s nima vůbec nic nedělala, ale vrhnem se teda na broušení, nejdřív musím sundat výpotek, ten je tentokrát na těch nechtech ze spodu, protože jak byla nahoře ta duálka, tak ten výpotek se dělá tam, kde může na ten poligel vlastně jakoby vzduch, to znamená, že tady v tomhle případě ze spodu všechno pořádně utřuklínrem, aby nikde ten výpotek nebyl a beru si pilníček a nejdřív Takhle jakoby ze stran o, přejedu tím pilničkem, abych odbrousila ty hrany, to, co mohlo třeba ze stran trošku přetejít z té duálky. Ale potom to broušení, to přetečený, co vlastně může být kolem těch kůžiček a takhle, co jsem třeba pořádně nevyhladila tím štětečkem nebo neuklidila tím pomerančovým dřívkem, tak to potom budu dělat bruskou. Ale teď on letím ručním plníčkem si zbrousím ty nechty takhle ze stranek, vidíte. protože tam to může být trošku přetečený právě z těch formiček a to nechceme. Já se vlastně tím plničkem snažím vůbec nedotýkat tak nějak toho povrchu nechtu, protože na to vlastně ty duálky jsou, aby nám to udělalo modeláž která je hotová a nemuseli jsme s tím dělat potom nic dalšího, nemuseli jsme potom brousit ten povrch a tak, aby nám to práci právě urychlilo, usnadnilo a proto já se snažím na ten povrch jako takovej moc nesahat. Tady u těch kůžiček už potom, jak jsem říkala, beru brusku a tam to je potřeba trošku dovyhladit, protože někde třeba jsem tu duálku neměla úplně tak perfektně nasazenou, trošku to tam prostě vyteklo a nebo ta duálka třeba nebyla úplně tak jako by blízko u kůžičky, jak by bylo potřeba. To je případ tady právě toho palce a potom malíčku, proto Protože tam vlastně. Ten výřez té duálky, jak je vlastně tvarovaná ta duálka u kužičky, tak mi to tam nesedí úplně perfektně. A to znamená, že já to tam teď potřebuju trošku zbrousit, protože tam potom budu trošku materiálu dondavat. Bohužel o, musím, protože prostě nedá se, nedá se jinak. Chyběl by mi tam ten matroš u kůžiček, měla bych to moc daleko a nechci mít rovnou novou modeláž s dvou odrostem. Takže tam ten materiál budu muset trošku přidat. Ale vlastně to asi jako ani nevadí. Spíš tím docílem toho, že ty nechty budou díl vypadat pěkný a to je to, co chceme, že jo. Tady už jsem to teda obrousila kolem těch kůžiček bruskou a znovu už si vezmu klasický pilníček a teď už budu udělat tvar, jaký budu chtít mít. Vypilování moderní nebo nějaký salonní mandle z těchto těch formiček je poměrně jednoduchý, protože vlastně stačí, když si vezmete pilník a přiložíte ho na špičku takhle pod úhlem třeba 45 stupňů, podle toho, jak to cítíte, jak, jak, se vám prostě chce, jak se vám líbí ten tvar. A jenom to zbrousíte ze předu a ono to tam ten tvar v podstatě udělá samo. Teď z toho mám ruskou mandli, ale já ruskou nechci, takže tady musím takhle zahladit ty okraje, aby mi to udělalo hezký oblouček od těch bodů z růstu ke špičce, aby mi to šlo oblouček. A, ale kdybych chtěla, mohla jsem tam nechat i tu hranu a měla bych z toho ruskou mandli. A tvar je v podstatě hotový. Když chcete mít vyloženě třeba uší tu špičku, protože někdo má rád ty mandlečky víc, jako by třeba do špičky tak se to taky nechá udělat, ale zase to potom jakoby zahrnuje to, že ty nechty budete muset trošku i upravit jakoby z vrchu, ten povrch toho nechtu a to já dělat nechci tady. Takže já jsem si to jenom takhle zakrátila vlastně, nebo zakrátila. Trošku jsem prostě udělala ten tvar jakoby ze předu tím pilníkem pod úhlem a to je vlastně veškerý moje tvarování. Takhle v podstatě jsem spokojená a vůbec mi nevadí, že ty špičky mám trošku širší, že to není úplně špičatá mandlička. To sami úplně stejně dělám na všech nechtech. Chce to i po při to tomhle vlastně jakoby broušení kontrolovat ty nechty ze všech stran, i ze předu, i vlastně jakoby ze strany, abyste si tam nevypilovali nějaký tvar, který úplně třeba nechcete. To se potom opravuje strašně blbě. A tady teda takhle už vidíte, jak zhruba vypadá ten ukazováček. Udělám si ostatní nechtíky mimo kameru a vrhneme se i na podbroušení, protože, jak jsem říkala, tomu se u duálních formiček nikdy nevyhneme ten podbrus je potřeba vždycky, ať se dělají krátký nechty, ať se dělají dlouhý, vždycky se stejně podbrušou z jakýchkoliv formiček. Věřím tomu, že některý fakt vyloženě jako masterky už mají to prostě vymastrovaný, takže to není potřeba podbrušovat, ale pro ty já tyhle videa nedělám. Já videa dělám pro vás, co se to učíte, stejně jako já, prostě děláte si nechty doma a věřím, že, nebo teda, samozřejmě bych vám strašně moc přála, abyste podbrušovat ty nechty nemuseli, ale věřím, že prostě je nás tady většina, kdo to stejně podbrušovat vždycky budeme. Proto jsem to i zmiňovala a já už si na podbrus teda vezmu brusku, bez títo bohužel nejde, pokud nemáte brusku, podbrus neuděláte, nevím, úplně, jak by se to udělalo jinak, prostě si myslím, že to nejde. A mám nástave s takovou tyčinku, dám vám odkaz zase do popisku videa, ale to zase úplně na všechno kompletně, co jsem tady v tomhle videu použila. A vydlabu tím takhle v podstatě spodek toho nechtu, abych měla ty nechty hezky tenoučky, aby v podstatě vypadaly skoro stejně, jako když bych je dělala nový na šablonky. Ono teda ze spoda takhle to podbroušení nikdy nevypadá až tak úplně pěkně, jako u nových nechtů, u těch duálek ten podbrus. Není asi tak úplně pěkný většinou, ale snažíme se, děláme, co můžeme, já taky dělám, co můžu. Tady už jsem si vzala trošku menší nástavec a ještě kolem vlastně toho prstíku, kolem hyponychy a to vybrousím tímhle menším nástavcem, protože je preciznější a já si nechci ublížit, nechci si to hyponechium tím velkým nástavcem rozdrbat. Tady ten přece jenom, mm, mám s ním takovou větší kontrolu, takže si ho beru potom ještě na takový to menší dobroušení a i jako na takový ty detailíčky potom vybroušení ve špičce a tedy po každém podbrušování, nejenom z duálek, prostě vždycky beru ještě klasický pilník a tím pilníkem znova si jdu ten tvar, abych byla opravdu spokojená, protože to podbroušení může ten tvar trošku rozhodit. A když už teda jsem úplně spoko, tak si vezmu buffer a bufferem ty nechty z vrchu vyhladím, aby se mi potom dobře nanášel top nebo třeba nějaká barva zdobení atd. Já tady zatím ty nechte nechávala úplně holí, protože ještě nevím, co na ně budu chtít, takže jsem tady nechala jenom tu modeláž, bůh ví, kdy si je budu zdobit, jestli vůbec. A takhle to teda vypadá. Nová modeláš a prodloužení duálníma formičkama. Myslím si, že to vypadá moc hezky. Líbí se mi to, líbí se mi i ten polygel. Vidíte ho tady teda v matu, protože jsem nadávala ani zatím top, zatím prostě se mi nechala takhle. Lidně mi dole nechte komentář, jestli se vám líbí prodlužování s formičkama, nebo třeba jaký je váš nejoblíbenější způsob prodlužování. Mě ty duálky celkem vyhovují, ale je pravda, že jsem je teď poslední dobou moc nepoužívala. Nevím úplně proč. Z dnešního videa je to teda úplně všecko a budu se na vás těšit zase příště. Tak ahoj.